Takže ten Šéflin, tedy ta soudní ševrýka. No a dneska, jak si můžete povšimnout, to budou další blbosti v misi. Ano, správně. No a dneska si dáme tichý způsob mise. Travel Star Job. No a uděláme si dneska i tu první misi za Trevora. Tak jo, ještě předtím, než toto vrýko začne, tak můžete dát like, dejte odběr. No a my začínáme. OK, takže teď momentálně teda půjdu tady. No a dám teda Javel Storjo a potom bude mise Mr. Phillips, tak jo. Takže já dám teda tuhle misi, no a sám potom ozvu. OK, takže tady to prostě, jak nám master říká, že jak to máme udělat ten haste a tak, to prostě přeskáčeme takhle různě. OK. A teď teda minule jsme dělali ten hlasitý způsob, který asi všichni znají. A teď budeme dělat tento tichý způsob. Že dáme teda toto. Uděláme to teda potichu tento. Tak jo, teď vybereme nějaký ty. Zkusím dát zase ty největší. Lamino, když to jsme vlastně dávali minule. Teď to. A navíc by se tam možná zase někdo to. Ten týpek vysekal. Ten, jo, je tady Norm, takže můžeme mezi Normem a nějakým Gustavem. OK, dáme si prostě ty nejlepší. To by se zase, OK, a nějakýho toho zase hackera. OK, tady dáme si tady tu Pagey. OK, tak jo. A už teda to. Teď už teda budeme moct jít konečně na ten haste. Tak jo, že tady to přeskočím rovnou. No a my už můžeme teda jít na to, takže kámo, dobře jsem se tam rozplácl, okay, a my nastupujeme a my nenastupujeme do tohle auta těch bookstarů, nebo okay, a tady bychom taky, protože potom budeme muset za Franklina ucpat ten nějaký ten, nebo ne ucpat, prostě vzít ten tu plynovou bombu, no a hodit to do toho, do té šachty, počkej, já jim chtěl urvat dveře takhle, víš co, těch prostě nejel a urval bych jim ty dveře. OK, takže já tam teď pojedu, já to zatím střihnu, až teda budeme tam. OK, už jsem, teda jedeme. Hej, jsme tu. Tak a ty teda přepneme na Franka a budeme, takže. Minule, jak jsem dělal ten setup, no tak víte, že tam jsem dělal to, že jsem to tam rovnou hodil. OK, takže tady asi se nic moc jako nesmí. Jo, je tam furt ta lékárnička. Tak já počkej, těch barv, jak jsem jim nastřelil, tak to z nich šla nějaká voda, což je divný, ale OK. Tak jo, teď tam teda zkusím hodit granát do toho, což asi nebude fungovat. Překám, kdyby se skrz ten granát propadl, nebo bychom jak maximálně tak poškodili to ventilace. No tady už jim z toho jde nějaký to. Už jim z toho jde nějaký dým, ne? Je to tam nemusí ani nic. Jsem omylem vystřelil, ale teď mám to. Upozornil to nějak policajt, ale teď mám to tlumič, teď. Nebo jako ta hra se nevnímá to, že mám v ruce tlumič, ale OK. OK, teď musím tam znova vylíst. OK. OK, kámo, tady už nemusím nic vhazovat. Tady počkej. Tady už to. Tady už je rovnou něco to i. Je do toho vhozený, ale OK. Tak já to teda teď tam nějak projumpuju. OK, ale nevím, proč je to jako, že to upozornil policajt. Počkej, zkusím nějaký ptáka teď. I když teď je to mnohem to, když teď, i když mám tlumeč, tak předtím taky upozornil policajty, takže bych tam musel zase líst. Zase půl dne. To se mi fakt dát nechce. OK. Počkej, to nějaký, počkej, já zkusím slíst někam k někomu na balkon. To zvuk nějaký týpko je na balkon, kámo. Jo, můžu. Okej. Okay. Okej, okay, nic tady moc není, jenom nějaký květináče. Okay, jenom nějaký květináče, tady jsou nic, jinak jako nic moc. OK, čekej, tamhle stojí to, tamhle, tady počkej, tady jsme, jo, tady jsme takhle v té uličce, tamhle už stojí to auto těch bookstarů.
OK. Tak jo, počkej, kamže to mám jít, OK. Ale tady v tom, když tak si budu dělat nějaký ty jako blbosti, který jako jsem neudělal, který jsem jako neudělal v tom minulém. OK. Takže teď bereme nějaký gaz. Počkej, ale to máme jenom teď pojmenovaný takhle. To gaz bz. Jinak máme normálně nějak. Počkej, já tam hodím to granát. Dobrý, já už myslím, že to nejde, jenom já mám zaseknutý to RT. OK, ale to ani nebouchlo, ale jak to mohlo upozornit policii, když to ještě ani nebouchlo. Já doufám, že tam nebudu muset líst znova. Já tam musím líst znova až nahoru. No OK. OK, ale to já, když jsem si to párkrát dal replay mission, zkoušel jsem to, tak já ani, i když to tam teď to. Víte, já to tam prostě hodím, no trefil jsem se. Tak znova no. OK, hodil jsem to tam. OK. Nula se mi totiž stávalo, že to. Že se. Že jsem to tam hodil, ale jako. OK. Já myslel, že mám běžet dolů, abych to jumpoval znova. Nějaký to. Vzduch sem jde znova. OK, a ono to tady ty lidi teda omráčí. My teda teď sem vlítneme. A počkej. Číslo se teď, oni asi nejsou mrtví. To trošku, kámo, omráčil, počkej, já jsem se můžu, ne, jsem se nemůžu. Jsem taky v minulém videu mohl udělat, ale neudělal jsem to. Chci podívat do tamté místnosti. Počkej, ale oni tady mají, a oni tady nemají takovou tu kasu, jak mají, víte co, na těch benzínkách bych jim ještě to kasu vyčoroval. Ne, počkej. OK, když tak tu kacénu tu jsem ukazoval už je minule prostě. Prostě víte co, přijde sem policie, zatkne nás. OK. Teď teda si tady vezmu všechny tady ty šperky. OK, ale počkej, tady je vlastně ta nějaká týpka, ale počkej, to není tam ta. Tady ta jak, jo, ona je tady, aha. To snad připadlo přes to sklo, ne, že předtím byla normálně za kasou. Nebo jako někam odcházela. OK, ne, a nevím, jak se to nějaká random týpka dostala tam. OK. Teď ještě tady to rozmlátíme. A teď teda počkej, já tam zkusím to. Jo, my tam jsou teď nějaký ten policist. Já nemůžu jinou zbrnit. Ale když ho prostě takhle můžu, zkusím dát headshot. Ono mi to není i to. Kámo, teď nemůžu ani vytáhnout RPGčko. OK. OK, výjdu. Připadnu ho. OK, počkej. Já mám to. Mám C4, že bych ho jsem zabil, nebo že takhle jen si čumí, víš co. A teď už ho můžu zabít, ne? Nemůžu, OK. Tak počkejte hoši, jsem tady jenom testoval experiment. OK, hoši, klídek. Tak jo, teď skra. OK, to už jsme jako na konci mise, takže jsem tady nic moc jako žádný nějaký ty blbosti neudělal, nebo jako něco málo, protože něco už jsem zkoušel i v tom minulém díle. Protože tady toto. Ono, tady ta mise má vlastně skoro stejný průběh. Že prostě, ale třeba nějaký mise třeba jako Big Score, tak třeba děláte, oba dva způsoby jsou úplně jiný. Takže u toho se dají dělat tak jako ty blbosti prostě. OK, teď to jumpnu. Já jsem taky mohl zkusit tam dát backflip, jestli by se mi to podařilo to dát to na nohy, nebo ne na nohy, na kola spíš, ale OK. OK. Jo, tady když jedu s těma profesionálama, no tak oni neřeší, kudy je vlastně ten tunel. Protože jak jsem si vybral tam toho Karima, no tak ten nevěděl kudy. Takže nejenom, že ten Norm byl úplná lama, že prostě nevěděl to. A počkej. Bych viděl takhle tam, OK, eskalátory tady jsou. Že prostě ten Karim byl úplná, ale úplná lama. Že nejenom on, i ten, teda Norm byl úplná lama. Jsem chtěl říct, OK. Kámo, tak teď jsem toto, já jsem čekal, že takhle hodím držku. OK, super. OK, jo.
já potom zkusím, že je nebudu zabíjet poli, že nechám prostě jet, víš co. Okej. Okay. Ale jednou jsem tady zatím nepoužil tu Franklinovu super abilitu. Což vlastně já jsem, když jsem tohle jednou dělal, tak jsem měl celou tu jízdu zapnutou. Okej, okay, kámo, uděláme tady backflip, okej, okay, tak se nám to nepodařilo, počkejte hoši na mě. Takže byste třeba ne. Ale hlavně, že když já někomu uteču v té mise, no tak hned mi to dá mission failed, ale když někdo uteče mě v té mise, no tak, no tak hraje s tím OK, nebo jako dá ten mission failed, že za to můžu já. Tak počkejte na mě hoši, okej. Okay. Nějak přibrzdili, ne, že už by dávno byli pryč z toho tunelu. Okej, okay, teď to asi nemůžu ovládat, že bych udělal takhle backflip. A okej, okay, hoši, víte co, jeďte si v pohodě. Ale že jdou jenom po nich ty poldové. Že po mně neřeší prostě. Mě prostě neřeší, okej. Okay. Okej, okay, tak teď jsem dva tady ty sejmu. Okej, okay, no tak tam ti asi to. Tam ti jenom tam střílej, ty nemusím. Když by bylo dobrý to takhle prorazit. Okej. Okay. Všichni zkusím jich nahnat co nejvíc. Přijeme tady ty hlavní, které musíme srážit, jsou označení tou červenou tečkou. Ale tam ti jako nepotřební, co jenom tam stojí na místě, víš co. Ty jako nejsou ničím označení, okej, okay, hoši. Okej, okay, jde za náma ještě jeden. Okej, okay, ty to zkusím schválit takhle ke konci, jestli bych to dal. Okej, okay, ještě jeden, tady kamarád, on jede s náma. Okej, okay, no tak jsme se ho zbavili. Prostě. A jedeme teda, počkej, kdybych je zkusil srazit. No to asi nepůjde. No teď takhle přibrzdí, no. O, kámo, se to podařilo, počkej, kdo to byl? Mě to neposlal, kdo to byl. A jiném, kde kdo. Okej. Okay. Dobře jsem je přijal. Takže jde srazit, ale až teď takhle. Já doufám, že nebudu muset se zase takhle celou dobu sejmávat, prostě, že do nich nebudu muset, okej. Okay. Takže nejenom, že je musím celé ještě sejmout, ono ještě musím jít chvilku jako za Franka, ale jako jenom chvilku, takže to se cení. Uděláme takhle, projedeme skrz ně. Dobrý, tak jsem jednoho jenom srazil. A teď takhle najedu. Hezky je tam všechny. Je po nich, ne, není. Kam teď by jenom takhle bych přibrzil před ním. A ono by ho to jako nezabilo, ale prostě by mu to dalo ten fail. Nebo ne. Prostě, že by ho to zabilo. Jako, že bych před ním přibrzdil a ono by ho to zabilo. Okay. Že tady ten zbývá, to odtlačíme kam. Kam, kdybych ho natlačil, tak aby tady ty někoho z těch motorkářů zabil. By ho takhle natlačil, aby je prostě přijel. OK, a teď jdeme teda za Michaela s tady tou Paige, OK, jsem chtěl říct tady tím Rickym, protože já jsem zvyklý, že prostě si většinou vybírám toho Rickyho. OK, když ten hacker je náme k ničemu ani nic, ale nic nepokazí, takže to se cení. OK, zaparkujem to do tady tý bacha. Nějaký to. OK, no my jsme tam nabrali to. Tady ty motorkáře, protože abychom je skryli, jenže nás nikdo neskryje, oni prostě znají, že to je nějaká dodávka nějakýho. Vypadal to jak takový ten, já nevím jak se jmenuje, jak založil prostě, vypadá to jak takový ten, jak založil KFCčko. OK, podařilo se nám to všem. Úspěšně jsme splnili tento heist. OK, takže teď teda půjdeme na misi za tady Trevora. Takže já teda teď dám zase této menu. A vidíte, že tady máme si Mr. Phillips. Takže to kliknu. OK, takže teď tady momentálně Trevor rozupal tady Johnnymu prostě tu jeho palicu. OK. Počkej, odpad. Já vlastně tu Ashley můžu odpadat RPGčkem. Ne. Jedat. Radši víš co. OK, ještě jsem rovnou spal Johnnyho. OK, no a my teda teď nasedáme. Teď to auta s Ronem a Wadem. Takže teď pojedeme vlastně k nějakým těm bike
bike room a budeme, jo, já vím, co zkusím, já zkusím, že jak to lidem pronasat, kdyby motorka tu dodávku, no tak já zkusím vzít C4, mám 20 C4, takže mám tady ty ještě ty proxy ty mini. OK, takže zkusím teda tu dodávku nějak dohnat a prostě odpálit C4. Pacha, hoši. OK, a to teď asi střihnu, až tam dojedem. OK, už jsme u tady těch vikrů, počkej, co když je takhle zajedu. OK, tak to nejde. Aha, je tak, kde já myslel, že se mi rovnou to. Že by se mi zkusila rovnou ta kacena, že by mě to portlo tam. OK, motocyklisti, nebo i tyto bikeři, prostě jsou dead, smutné, velice. OK, už jsme se konečně dostali. Těm bikerům asi rovnou připravím do ruky. C4, ucha. OK, takže teď jsme k ním tady dojeli kam. Teď jsem zabrzel, abych to nemusel, kdybych narazil do toho tapeka prostě v té dodávce. OK, nastupujeme. Ne, počkej, aha, mě to dalo rovnou pistolku, abych mohl rovnou tady ty zabít, ale já rovnou pojedu to. Ne, již já omylem zmáčkl Y, jsem chtěl zmáčknout X-ko. Prostě abych si vybral tu nějakou tu zbraň, dělej běž. No a ono, já jsem omylem zmáčkl to Y, okej. Okay. Okay, já je nebudu dohánět, prostě rovnou. No, já tady odpálím. Pum. Že jsme ztratili to jako, víš, tady. To je to hlavní, je jedno prostě, že jsem zabil teď Rona s Wadem. Prostě, okej, okay, a teď už si rovnou, převona ta hra, nám to dalo zrovna pistolku, protože normálně prostě, když poprvé děláte tu misi, když zatrvá, když ji nereplayujete, tak máte jenom pistolku a brokovnici. Okej, okay, se pokusím tu dodávku dohnat. Kam, kde? Když jo, teď hlavně musíme tu dodávku. Kam dělej, musíme dohnat, než dojedou to. A teď jsou docela blízko, nebo jako, jsou to ještě daleko, toho místa. Protože teď máme jet k tomu jejich, kam teď je dobrá šance. Já jim to odpálil. Kámo, počkej, co když zabiju i tady ty dva bikery, tak už nebudu moc podle koho jet. Nebo možná mi to napíše, počkej, kámo. Ale mně se nikdy nestalo. Dokonce, kámo, mimo video se mi to nikdy nepodařilo, ale teď, kámo, když jsem zrovna na videu, se mi to podaří. Což jako je docela lucky. Teď já musím zabít, protože chci vidět, kámo, jestli kdyby mi to dalo mission failed, že nevím prostě kam mám jet, nebo jako i když já to vím. No a nám to možná rovnou takhle namapuje. Kámo, dělej. Kámo, já rychle to, já doufám, že se mi to podaří, je to jako nějak dohnat. Kámo, dělej. Kde jsou? Kámo, škoda, že nemůžu vystoupit, nebo bych si vzal snajpera, akorát moje snajpení je docela nemám dost dobrý aim. Protože jsem zvyklý, že mi to prostě zamíří, že mi to hned ukáže a já můžu mačkat jenom to. A já si můžu v pohodě jenom mačkat LT. Okej. Okay. Kámo. Kámo, OK, tak to asi nestihnu. Je sejmo, což je škoda, ale podle mě by mi to jako namapovalo, že rovnou jeďte do to Step City, no, prostě tady to se prostě nazývá Step City. OK. Čeká, kde jsou tady, kde jsou ti dva, jak po mě to. OK. Teď je tady hezký pokylim. Ale když tak si můžeme jako zkusit, víš co, se takhle projít jenom, potom, tady bom, bum, ok, víš co, tady rovnou můžeme si zkusit jen tak for fun, kámo, až mi to neodpálilo to, já, kámo, kdybych to zkusil prokylit celý to, jak se to jmenuje, ok, že, jak se to jmenuje, stun gun, jo, to je to, co jsem chtěl říct. Kámo, mám teď úplně málo hápek. Ale neřeším to tak, protože tohle jsou přece jenom blbosti v misí. A u těch to neřeš, no dobrý.
U těch to tak jako neřešil, jak kdyby to byl normální, seriózní gameplay, kdy dělám v misích to, co mám. To není gameplay, prostě, který se jmenuje žádný blbosti v misích. Ale OK. Tady počkej, tady, jo, tady je vlastně ten obydlený karavan. Taky obydlený, jak prostě. Můžu do něj už v týhle misi, jo, wait. Jo, tady to je vlastně. OK, tady rovnou si to zapálíme, tady. OK, je to prostě takový bikerský hood tour. OK, já už mi to zase málo. Kam tady má nějaký pódium, nebo co? Tady rapujou takhle, mají nějaký pódium. OK, takže dobrý den, mé jméno je Trevor Phillips. OK, a teď jsem to tady přišel obsadit, nebo my to tady neobsazujeme prostě. To tady jenom killíme, nebo možná toto obsazujeme, i když ty bikerši tady budou stále na věky věků. A legenda praví, že tyto bikerši už nikdy neodešli. OK. Tak počkej. Tamhle. Dobrý. OK. Tak tady ty už jsou dobrovolní, já ho i tak. Prostě tady ty dobrovolní, který můžeme nechat žít šťastně až do smrti. Tři je tak, ale vysejmu. Kde jsou? Kde jste? Já ještě vím, co se je za jednu blbost, kterou můžu dělat. Dobrý, sejmul se mi. Přitom, jak schazujeme ten, dovedy ten karavan, kámo. To napadlo. Že pokud nevíte, co myslím, no tak, no to asi víte, jak prostě teď za úkolujeme Vejda, že Vejde, jdi najít Michaela Tanvliho do Los Santos a teď s Ronem pojedeme sejmout kýho toho týpka. Já zkusím odpálit to C4, nebo ho prostě nějak zastřelit. Jsem si na to asi... Počkej, co je taková? Nějakou rychlou zbraň, protože když to nebudem potřebovat nějakou rychlou zbraň, tak pistolka střílí moc pomalu. OK, to je tak to je docela blízko, ale já to střihnu. OK, dobrý den tady, pane bikere. OK, takže teď teda mu zacouváme. Já on už asi něco začal tušit. Počkej, ale tady teď ještě nemůžu vytahovat nějaký ty gany. Ještě můžu maximálně tak se jenom takhle rozjet a nabourat do něj. Ale teď, že já zkusím zabít. Tam dělej, můžu střílet. Dobrý, už mi to takhle, mi to dá. A ono z něj stříká krev, ale on to je tak, že ho teď ještě nemůžem zabít a počkej C4. To si nic neudělá, ale kdyby byl to blízko, tak jediný, koho to zabije, jsme mi Aaron. Že sejmem to, máš to teď týpku housebot. OK. Že teď ho budeme moc zabít. Já prostě udělám to, počkej, já to udělám, někdo by to udělal brokovnici. Je dobrý, já myslím, že už ta osmička je nula, že nemám na... Já ho teď prostě klikni si na zem. Ale to ti nějak nezachrání. Odstřelím tě prostě. Počkej, já se zkusím, můžu se dostat za ním, asi můžu. OK, počkej, tak jo. Už se tady nějak... Ne, ono to je zamklý. Aha, škoda, abych se dostal do toho karavanu. Okay. Kompo týpko je ani stopa, nebo možná to odpál do té řeky. OK, teď teda pojedeme jenom do toho karavanu. OK, teď už asi se nebudu moc dělat nějaký blbosti, takže já to rovnou ukončím. Doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte dát like, dejte odběr. Pro další blbosti v misích dejte like. Příští video bude Let's Play z GTA San Andreas, který už jsem chtěl natáčet, akorát. No, já už jsem ho natočil jednou, akorát v půlce prostě nahrávání mi z ničeho nic to se vyplo audio, takže jsem jako nebyl slyšet. No a všiml jsem si toho až když jsem to editoval. Jo, toto by bylo teda pro toto video všechno, dejte like, odběr, koment, vyrypozíte všem svým kamarádům. Tak, no a jako vždy, hezky český youtubersky, čau.